Maxim Pavla Mondráčka, u mikrofonu zase Pavel Mondráček, zvukař Jakub, můj pes Nesí a dnešní host Honza Šíbík. Ahoj Honzo. Ahoj, tykáme si, protože se známe 30 let, možná díl. On se známe se od roku 88, když si ještě pracoval v malém světě s mým bratrem a já jsem ti připravoval kapra na Česneku v obci Tři Sekery. tehdy se mi smál, kolik tam mám psů a teď mám tady taky psa a protože se dneska budeme bavit o tvé knize, o tvé výstavě a, do, do v a v do Severní Koreji, tak se chci zeptat, na žádném tvém snímku ze Severní Koreje není pes. A já ho tam, já jsem tam byl třikrát, a nikdy jsem žádného psa neviděl. A důvod? Um, není to asi zvyk, protože přece jenom v té Azii ten vztah k těm psům je jiný než v Evropě. A taky se obávám jedné věci, že v některých těch místech je takový hlad, že by těm psům hrozilo vážné nebezpečí, že by mohli skončit někde. Asi Na byli sežraní. Je to možné. A hlavně taky živit. A to se domníváme, protože no těch vlastně informací je... o té Koreji máme tak málo, že že se jenom domýváme, máme vlastně ze dvou vlastně věcí. Máme tajné služby, nějaký satelity, co ty satelity kam dohlídnou, jak, jak, se dokážou přiblížit. A pak o těch uprchlíků. A já nechci říkat, že ty uprchlíci, kterým se podaří velice složitou cestou přes Čínu, Tajsko, Laos, dostat do Jižní Koreji, že si vymýšlejí, ale přeci jenom oni nám budou říkat to, co my chceme jako ten západní svět slyšet. Takže proto ten informací máme fakt málo. Byl si v severní Koreji 2005, 2007, 2019. Teď vydáváš výstavu a knihu. Výstava začne v Karolínu, v Praze. Skvělé místo, úžasné místo, budova ze 14. století, protože já to mám takhle. Když chci něco prezentovat, tak se mi hrozně osvědčil takový model, že výstava a stejná kniha. Je to totiž tak, že když ty lidi, ta výstava zaujme, tak koupěj knihu. A ještě mám takový know-how, že já na posledních výstavách většinou sedím na židlice stejně jako sedím tady u tebe. A ono to je skvělé v tom, že když ty lidi tě neznají, tak ty slyšíš, co si o té výstavě povídají. Dobrá informace. Když tě znají, tak se udělej. Mají větší tendenci koupit tu knihu, nechaj si ji podepsat a pak mi požádají, aby jsme si udělali selfie. Kam to selfie dají? Na sociální sítě a to je ta nejlepší reklama. Takže já mám takovýhle tak jako to know-how. No. Bude to tři měsíce od. Dva, dva. Do 11. listopadu. Tlačil jsem to do toho listopadu, stupadu. protože ty lidský práva, jo, úplně když vlastně tohle slovo řeknu, a spojím to ze Severní Koreou, tak, tak to je to to nejhorší, co, co si vlastně my můžeme představit. Tam neexistují. Včera jsem si na tebe vzpomněl, Honzo, když jsem četl o, uh, úžasném výkonu izraelských tajných služeb, o pagerech. Ano, jsi... v jeden okamžiku jim bouchly pagery, pak vysílačky. A ty jsi v 80. letech měl jeden z prvních pagerů v Praze, pamatuješ? Nebo to so začal... 14 000. No? <laughs> a ono ti to jenom ukázalo, to číslo, komu máš zavolat, a pak si jel a schánil si budku a pak si zavolal a oni ti řekli, to je omyl. Přesně. Uh, 2,5, 2007 a 2000, 2019. Ano. A teď bych se chtěl zeptat: těch pět let jsou možná podstatný pro život v Koreji, ale proč neprezentuješ aktuální snímky z roku 2024-2023? Tak už jenom to, že jsem se tam dostal v průběhu 14 let třikrát, je unikátní. Většinou je to tak, že tam jede fotograf nebo jednu dobu to bylo možné, si koupit zájezd. On udělá nějaký fotky, někde prezentuje a pak už ho tam nikdy nepustí znovu. E, takže, a, ale hlavní důvod je, že vlastně od covidu, od 2019-2020 je ta země totálně uzavřená. Teď letos, e, letos, m, leden, únor, se tam dostalo prvních 20 e, rusů, mám teda chuť říct rusáků, na, e, na liže. Ale ani těm Rusům, rusákům se tam moc jako nelíbilo. A oni ten turismus chtějí znovu otevřít. Ale teď jenže se poučili, chtějí tam pustit zatím jenom z přátelé země, to znamená Rusko-Čínu. V 2007, když jsem tam byl po druhý, tak jsem tam byl vlastně jakoby turista. A tenkrát vlastně si šlo koupit zájezd do Severní Koreji. Brutálně drahej. Za čtyři dny v Severní Koreji 70 tisíc zaplatil jsem to, chtěl jsem, to, chtěl jsem tam být jako turista. Dokonce ten zájezd si mohli koupit i američani. Ale oni od té doby se poučili a teď teda myslím, že ta pozvánka pro tady ty jakoby zpřátelené země, ta Česká republika, Polsko a tak, Maďarsko, teď prostě už nepřijde. Teď tam bude jenom, jenom to pro, pro obyvatele Čínské lidové republiky a Ruska. Uh, kolik bude stát ta kniha a kolik bude stát stupný na výstavu? Uh, to je drsná otázka. Moje knihy jsou drahé. A má to několik důvodů. Za první, já chci, aby ta kniha byla maximálně ve všech směrech skvělá. Takže skvělá grafika, za to musíš zaplatit. Italský papír, za to musíš zaplatit. Vytisknu to v nejdražší tiskárně v republice, ale je to skvěle vytisknutý. Uh, takže to je jeden důvod. Uh, náklady jsou vysoký. A druhá věc, proč já chci tak, já prostě chci, aby když si tu knihu koupíš, to bych dal slevu, ta kniha bude stát 1400 korun. Je tam, má 240, eh, 240 strán, eh, je tam 128 fotografií. Tak já chci, aby, aby si měl pocit, že si kupuješ něco kvalitního a k tomu se takhle, taky takhle choval. Eh, když máš pocit, že máš něco cenýho, tak, eh, tak se k tomu chováš. Když koupíš něco Levnýho, tak se k tomu chováš jinak. A zároveň další poslední důvod je, že já bych potřeboval, nevím, jestli to vyjde, aby ten prodej knih mi viděl na další cestě, abych znovu mohl někam jet. Teď už to nemám takovou cestovku, jako když jsem měl cestovku, když jsem byl v Reflexu. Teď už je to prostě jakoby na mě. Takže to jsou, to jsou ty tři hlavní důvody, proč je ta kniha relativně drahá a já si zatím stojím. Mimochodem ty knihy, já nemám knihku pectví, já je právě jenom přes svůj e-shop nebo na ty výstavě bude samozřejmě, nebo přes nějaký akce, když mám besedy, e, protože když jdeš do přesních kupeství přes distributora, tak tam je rabat 50, 55%, někde až 60. Takže kolik těch knih bys musel prodat, aby vůbec jsi se dostal na nulu? No hrozně moc a to tolik jich neprodáš. Letěl jsi do Koreje nebo jsi tam přijel vlakem? E, já jsem, já jsem, do té Koreje chtěl hrozně moc. Každý fotografce do Koreje chce vidět to, co je vlastně nepředstavitelný. Já jsem deset let chodil tady na ambasádu severokorejskou a většinou jsem se nedostal ani za tu branku. To jsem tam chodil od roku 95. A pak jsem se dozvěděl, že Luboš Zaurálek, tenkrát předseda poslanecký sněmovny, pojede s delegací do Severní Koreje. Takže jsem udělal všechno pro to, abych se stal součástí té delegace. On mi tam vzal. Takhle jsem se poprvé v roku 2005 dostal do Severní Koreji. Do Severní Koreji se dostáváš tak, že letíš do, do, Pekingu a z Pekingu letíš do Pyongyangu, ale jelikož tenkrát, tenkrát vlastně neletěla neletěl každý den letadlo, tak při druhé cestě, při roce 2007, se jedna cesta jela vlakem. A to bylo to know-how pro rok 2007. Ale pro rok 2005 s panem Zahorálkem, jako součástí delegace, jsme letěli v obě cesty letadlem. A 2019 taky letadlem. Uh, ano, ano. Jaký to je, přistaneš v Koreji roku 2005 v Hongkongu na letišti? Jak to, jak to působilo? Uh, to je vždycky první dojem důležité, že? Ano, vždycky, vždycky to začíná před tím, že se ti o tom zdá a máš sny. A když budu mluvit na rovinu, tak ty sny a pak ta realita je někdy trošičku šedivější než ty sny. Ty sny si dovedeme vybájit. Jo. Jedna z mála zemí, kde to bylo v obráceně, byla Severní Korea. Bylo to daleko drsnější, než byly ty sny. Daleko absurdnější vlastně se, Jak vypadal by, an... ten vstup, vstup, z letiště? Najednou do toho prvního vzduchu uh, letíš Přiletíš je? na letišti, na letiště, kde jsou dvě letadla, vidíš ten nápis Pyongyang, Pion a tam najednou začnou pobíhat ty fízlové, ta policie, a, a už to už vzniká něco, co má neuvěřitelný fotografický náboj. E, problém Severní Koreje je, že se tam fotografovat nesmí, pokud ten průvodce, teda rozumněj Fízel, který je s tebou 24 hodin, je dokonce ubytovaný i v tom hotelu, kde jsi ubytovaný, e, tak ti to musí povolit. E, když jsi součástí delegace, tak máš takovouhle výhodu, máš malou výhodu, že oni ti řeknou, tohle nesmíte fotografovat, oni ti tam sahají ale neseberou ti to. Kdybys to udělal jako turista, to je potom ten rok 2007, no tak ti hrozí to, že v lepším případě deportace, v horším, že, že budeš jako ten američan, který sebral plagát a za to dostal 14 let, pak na něm dělali pokusy a američanům ho vrátili v komatu a za, za poškozeným mozkem za 6 dnů zemřel. Takže Já, jsem měl to, velkou že vzal, výhodu. Za to, že vzal plagát s kým? V hotelu, kde bydlel, tak on byl ve třetím patře On odešel do druhého patra, tam vzal propagandistický plagát, jak, jako, jako jak propichují uh, nějaké americké vojáky. A ten režim se nesnažil ani vyfabulovat obvinění, aby řekli, že je špion, že, že spolupracuje s kdekým. Ne. Obvinění bylo, že odcizil propagandistický plagát a za to dostal 15 let v tom nejtvrdším lágru. Drsný. Já kdybych tohle věděl, tak bych si asi nedovolil uh, fotografovat třeba ilegálně z laku. Ale začněme postupně 2005. To Takže ještě vládnul Kim Jong-il. Kim Jong-il. Uh, Kim Jong-il. Syn a, Kim – A v té delegaci tam bylo několik novinářů, a byly tam dva televizní štáby, uh, byla tam česká televize Prima, a ty fízlové, když viděli kamery, tak z toho měli fakt kopřivku. Kamera v Severní Koreji, to je něco šíleného. Takže oni, i když tam nás kontrolovali, bylo asi, my jsme tam byli dva fotografové, pak tam byli nějaký novináři, dvě kamery, pět fízlů. Takže tři fízlové kontrolovali ty dva kamery a na nás, na nás zbytek byli, uh, byli jeden jenom výz. dva. Takže jsme se snažili fotografovat přes sklo, když, když jsme někam jeli a to. Druhá velká výhoda ty delegace, já se těch politických cest většinou neúčastním, protože mě nebavějí. Mě nebavějí ty, ty oficiality. Ale výjimka je Severní Korea, tam mi najednou bavili, protože najednou, díky tomu, že tam je předseda poslenský sněmovny, což, je, což byla poměrně velká šajba a oni si ty cesty jakoby politicky vážili, tak tě vezmou do těch úřadů a na ty místa, kam normální turisty nevezmou. E, takže najednou oficialita, která by mi brutálně nudila, kdyby byla, kdyby byla já nevím, v Americe a kdyby byla v Berlíně a v Londýně, tak najednou v severní tě baví, protože to jsou, to jsou prostě záběry, který nikdo nemá, protože těch delegací tam jezdí hrozně málo. Mimochodem tam je pouze jenom osm ambasád v Pyongyangu. Jedna z nich je česká. Takže eh, skvělý Dostal jsem se na různý místa. Když se třeba podíváme na to, je tu první fotku. – Na té fotce je, tam je. Smějou, ano, se je... Honzo? – Ano, oni země. se smějou. Oni se nejenom smějou, oni vlastně i zpívali. Bylo březen, bylo docela chladno. Tady ty lidi sázeli rejži. V té vodě ta voda opravdu měla 10 stupňů. A oni si celou dobu zpívali. Já se toho průvodce, teda rozumím toho tam ty lidi se takhle zpívají, to je náročný. Ne, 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 oni si zpívají 8 hodin. Já říkám 8 hodin. On říká, ano, ono se jim pak ty pracuje. Ale my jsme jeli do muzea darů. Každý, kdo přijde do Severní Koreji, tak musí přivést nějaký dárek. Dokonce, když tam byla ministrině zahraničí z státu Albrightová, tak přivezla dárek. Ptal jsem se, jaký. Přivezla basketbalový míč od Jordana. No, tak jsme jeli do toho muzea daru a ti potom popíšu, jak to muzeum Daru, jak ta budova vypadá, protože to je taky bizarní. Jako v Koreji je všechno bizarní. No a najednou jsme zastavili a oni můžeme se tady podívat na pole. E, to pole se jmenuje já teď nevím, jako sláva, družstva nevím a tak. A proti nám šly ty ženy a zpívají. A teď tam najednou vidíme to, to, to bizarní, že, že zpívají. Jako jo, a, a přejdeme o kousek dál. A najednou vidíme e, takové děti. Předpokládám, že e, ze školky. E, který vlastně mají kolem hlavy, e, kolem hlavy takový klacíky. – Jasně, takovou jako vějíčku. Ale, – Ale ono to bylo to? všechno připravené. Všechno v Severní Koreji je připravené. A takovéhle bizarní věci je tisíc. – Honzo, mě zajímá detail. Detail toho všedního života. O velké politice, o atomových zbraních si čteme neustále. A mě zajímají detaily. Aha. Pijou kávu? Kam chodí na záchod? Jak je to s teplou vodou? – ty, Mě ty detaily zajímají taky. Ale já je nevím a neví je skoro nikdo. E, ty nevíš, co se děje za těma oknama. Já mám třeba fotku takového starého paneláku, z vlaku, a vždycky se na tu fotku koukám a koukám za těma sklama, tak si říkám, co se tam odehrává. My těch informací, Máme hrozně málo. Ale máš oči a máš nos. Ano. Jak, jak voní ta země? Ano. Přijedeš do Izraele, ona voní na jaře. Krásně voní. Přijedeš do Koreji, do průmyslového, do Jižní Koreji, voní úplně jinak. A severní? A tam, tam tě přepadne depka. Když jsem tam byl při té druhé cestě, tak ta cesta byla velice zajímavá tím složením lidí, kteří byli ochotně na těch 70 tisíc. Pár novinářů, pak kovaných soudružek těch mě bylo fakt líto. Protože tyhle ty kovaný soudružky poprvé po tom, co viděli, zapochybovali. Poprvé v životě zapochybovali, že možná všechno není tak rudý Byly a zaří. České, české, české soudružky, kované soudružky. Ty nejkovanější. Uh, úroveň uh, soudružky Kaberhelový. Asi takovýhle. A pak tam bylo pár moraváků. To jsem nepochopil. Ty přeli s Demižonem. A těm vojákům, na hranici, protože při té druhé cestě to jeli že jo? – Jeli jste z Číny nebo z nebo s... S Pekingu, s Pekingu, ano, Pekingu. vlakem přes noc na severokorejskou hranici. Tam přijedeš ráno. A já jsem to věděl, že ta jedna cesta je vlakem. A připravoval jsem se na to. Říkal jsem si, takže já pojedu 8 hodin přes území Severní Koreji a tam budu moct vidět to, na to, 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 co mi ptáš budu moct dohlídnout aspoň z toho vlaku na ten, na, na, ten reálný život. Prosím? Vy jste nestali na hranicích? Stáli. Tam přišli celníci. Ty moraváci, tam měli demižon Slivovice, začali jim nalejvat, o tož se napíjí, Slivovice a tohle. Ty celníci, severokorejský, úplně byli totálně v šoku, utekli a zamkli vagon. A v tom vagónu, kromě těch turistů, který se z té severokorejské hranice přesouvali do, Pek, Pyongyangu, nikdo nebyl. A já jsem byl dopředu připraven, že budu fotit ilegálně přes to sklo. Honzo, báli se Moraváku nebo Týslivovice? Bali se tý Slivovice, bali se těch Moraváků. Nikdy se jim nestalo, že by jim někdo nabídl Slivovici. Oni se báli, oni byli šokovaní z té situace. Oni nejsou zvyklí na něco bezprostředního. V Severní Koreji je všechno připraveno. Tam je připraveno jedna, jedna stanice legalizovaná metra, kam všichni jdou. Tam je připravený dům pioníru pro pět tisíc pionýrů, kam všichni jdou. Naženou tam pět tisíc tam je připraveno všechno. Tak jako při té první ceste, cestě, cestě byl připraven ten průvod, který ten žen, který zpíval, tak jak tam byly připraveny ty děti. Tam je všechno připraveno. Ty, když tam jedeš jako turista, teď už to nejde, ale předtím to šlo, tak ty si nevybíráš ten program. Ten program určují oni. Ty jako sám nemůžeš odejít z hotelu. Ty jako sám nemůžeš přijít na druhou stranu ulice. Ty, se, ty nemůžeš se ptát ani těch lidí, tohle, tohle je vlastně ilegálně vyfocený z při té druhé cestě. Tohle je při druhé cestě. 2007. 2007, Podívej se na tu fotku. Uh... Nevidím tam bordel, je tam čisto. Ten bordel asi nemá taky z čeho vznikat, že jo? V roce 2007, když nic nemají. – No to, uh, ale ty, podívej se na ty výrazy. Uh, oni 2007, totiž uh, tomu režimu, proč oni najednou umožnili těm několika, jakoby s zemím, z dřívějška, uh, to, to je ten sentiment, ta, ta, to Polsko-Maďarsko, NDR, no dobře, to nebylo už, Česká republika, Slovensko, proč, proč jim umožnili tam cestovat? Jim, tomu režimu došly prachy. Kim Jong-il byl známý tím, jak mu neužitelně chutná francouzský vína, jak, mu, jak se mu líbí prostě filmy a on chtěl tyhle, Jinže režimu došly prachy, oni potřebovali valuty. Takže prostě umožnili ty, ty cesty. Proto ty cesty takhle natáhly. A to, byl, to jsou jako jedny z prvních lidí, který, který, viděl. který, vlastně viděli ty turisty, který tam vyjíždějí. A když budu pokračovat s těma Moraváky, já jsem říkal, že jsem se na to připravoval, že budu fotit ilegálně z toho, přes to okýnko. A ono to moc nešlo. A ty moraváci, kteří seděli proti mně a říkali, tož my máme taky tady fotoaparát, šli k tomu v oknu, Stáhl. stáhli ho a normálně začali fotit. Já si říkám, <laughs> k sakra, tady když tady moravák, Ono to teda bavilo pět minut. Si tohle dovolil, no tak, e, tak jsem se pochlapil i já a fotil jsem. Je to bavilo pět minut, Mě teda to bavilo osm hodin. E, to vznikly ty nejcennější fotky. E, to, to bylo to nahlídnutí do toho, na co, ty, co si ty se ptáš. Takže když půjdeme třeba dál… – Čekaj, to je svět co drží tady ten voják? Uh, – No nějakou vléčku, uh, to, je, to je vlastně u přejezdu vlaků. Takže vlastně, jako, aby tam nejelo žádné auto. Ale oni tam v té době stejně žádné auta nebyly. Tohle je z roku 2019. Tady jsou ukázky z té knihy, pojďme dál. Taky z té knihy. A teď jsme teda 2005. Já vím, že skáčeme, ne, ale já ti k té fotce chci něco říct už jsem mluvil o tom muzeu darů. To je ta cesta s tím panem Zaurálkem. E, že každý musí přivít nějaký dár. Jedeš tam e, po, po, dálnici, která je prázdná, maximálně den někdo s nějakou kozou nebo tak, nikde žádný auto, 10 minut. Přijdeš do muzeum darů. Hezká vrubená chaloupka. Ze zhora. Do spodu. Sedm pater a 200 metrů dlouhý chodby. A ponídaru. A vedle druhý domeček o něco menší a čtyři patra dolů. To, to ten, tak sedm pater, to je muzeum darů Kim Irsena, to druhý blok Kim Jong Ila. Tam bylo třeba jako dar, že třeba lokomotiva od Stalina, ale nebo tam taky třeba byla nějaká lampa z krokodíla, no totální bizár. Byl tam, byly tam ty sklá od, od Husáka a tohle, e, byl tam ten e, basketbalový míč od toho Jordana, když to. A teď, Teď je tam jedna absolutně posvátná místnost, to je tato. Do té nepouštěj. Tam pouštějí jenom ty největší delegace. Tak tam pustili za Orálka, tam pustili teda tu Albrightovou. E, to je místnost, obrovská místnost. A tebe evidentně, když jsi to vyfotil. A tam? No já jsem byl součástí té delegace. Jasně. No proto, proto jsem teda panu Zahorákově vděčný, i když jsem sociální demokracii nikdy nevolal, nikdy volit nebudu, ale mě ten člověk hrozně pomohl. Takže totálně bizarní, vidíš to prostředí a tam tam jakoby tapeta. A tam tam voskovaný Kimir sen, a tam teda oni padají jakoby na zem. Bohužel... – Jsi taky se nepod... ne, Já jsem se uh, snažil dát tu fotku. Na tou fotkou začínám. A tam ten voskovaný Kimir sen tak to je muzeum Daru. Pojďme dál. To je z toho družstva, jak nás, jak už nám vítali, to o tom jsme se jaksi zpívají, jak máme všichni dobrou náladu. Ještě je to 150 km asi od Asi ok, od jak, ano. jak jste tam jeli autobusem? Takový mikrobus. A, a samozřejmě jsem se snažil, snažil jsem se uh, fotit ilegálně uh, při té cestě. No, a, abych vyfotil... Jak tam vypadají ironicky dopravní zácpy? Hmm. Uh, nevím, jestli... Uh, – To je vlastně blbej bylo tam nějaký, vtip, to blbej vtip bylo tam protože... Auto. Klikni na další fotku, prosím. Tak, tady ti to vysvětlím. Ty nejhezčí ženy jsou u těch hotelů, kde jsou ty cizinci, Tady oni jsou tam legalizovaný dvaty a v tom centru tom Pompiangu nádherný modelky, který řídějí dopravu a také dávají 30, po 30 vteřinách přednost různým směrům. Jediný problém byl v tom, že v roku 2005 tam nebyly žádné auta. 2007 pár, protože 2005 a 2007 si nemohl mít auto, to mohl mít jenom státní podnik. 2019 došlo ke změně, pár aut už tam je, protože ten režim už oceňuje, takový když třeba získáš medaily někde, tak i jako sportovec máš najednou právo si koupit auto. Ale tak aut je tam stejně pár, takže slovo zácpa, to můžeme vidět tady na prvním okruhu, ale ne, ne, ne v Pionpěru. Říkal jsi, že jsou tam krásné ženy, vybrané z celé Koreje, které jsou v prostředí, kde se pohybují cizinci nebo tehdy turisti, taky reagují. Třeba na pohled, když se na ně podíváš, usměješ. Nefotit, nefotit. Takhle reaguju. Když se vrátíme. Tady máme metro, Honzo. Tady máme metro, ano, protože když si koupíš ten zájezd, je to, tak, je tak... to staré vagony metra, které jezdili i v Praze, metištinský uh, mašinostraditelný uh, zavod. Na to, že to je fosený hodně zblízka, tak máš dobrý oči. Ano, je. A teď, jak je to tam, je tam 2005 a 2007 byla pouze jedna autorizovaná stanice metra, kam všichni šli. A teď najednou, teď najednou ta absurdita, najednou řekli, tady fotit můžete. Takže najednou si mohl chodit k těm lidem, s jim s proměnutím ten foťák pět centimetrů od obličeje a najednou nikdo nic neřekl, protože to je stanice, kterou oni se chlubějí a když ten fízl, teda ten průvodce, mimochodem oni říkali, že neumějí česky. Jenom když jsme občas něco řekli vtipného, tak se i on usmál. No. No. E, tak najednou je povolení, a když je povolení, tak můžeš cokoliv. Takže to je z té autorizované stanice. Vůně. Ty se pořád ptáš na tu vůni, ale um, já jsem vůni ní nevěděl. – Byl jsi mnohokrát, byli jsme i spolu v Moskvě ano. v 90. letech. – Ano, tam to smrdí. – Tam to smrdí, tam to smrdí že jo? Někde to voní, jo? někde ano. je prostě šílená vůně těžkých parfémů. Jo? Tady nic. – Nic, tady je depka. Tady, tady depka a je... anebo, nebo se také koušeš do nohy, když se jich na něco zeptáš. Třeba tam je věž čůče a, a učení čůče. To je to jejich učení sebě, mají na mají takovou věž a tohle. A od té doby dokonce oni, oni začali normálně počítat počet. ale to je jedno. A pak se dozvíš, že že to všechno vymyslel Kim Jong-il. Ty se podíváš, vrátíš k té knížce, buďme u těch, u, u těch fotek, ať, ať moc nepřeskakujeme, no. a ty se pak jako dozvíš, že Kim Jong-il napsal knihu o traktorech, o raketách, o květinách, O ekonomice, vo, vo, vo všem. A e, tak toho průvodce jsem se zeptal: Kolik knih napsal e, Kim Jong-il? A on ti úplně natvrdo, bez jakýkoliv mimiky, řekne 2000. To je krásný. A to je drsný. E, jedeš a najednou vidíš zastávku. A na té zastávce jsou dvě velké číslovky. Zeptáš se ho, co znamenají ty číslovky. A oni řeknou, to je kolikrát jel kolem Kim Il a kolikrát jel kolem Kim Jong Il. Jako drsné věci. Stále je tam ten pruh na těch magistrálách, kde můžou jezdit jenom Kim Irsen, Kim Jong Il. a Un. Vidíš, to je informace, kterou ani nevím. No. Dokonce jsem, když jsem... No tak jako oni jsou oba po smrti, tak to by tam... Ta no, to nové. by tam Kim Jong-un. Jo, Dokonce jsem se dočetl, že ty auta, které tam jezdí, tak mají sundaný nápisy Made in třeba, že tam jezdí Volvo, made in, made in Sweden, je tam napsáno Made in Korea. Jsou přesvědčeni, že jsou to korejské značky. – Když se dostaneme k roku potom 2019, tak pak řeknu ty, ty změny. Dobře, pojďme dál. Tohle, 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 to jsou ty fotky prostě z toho vlaku. Jako vám to fungovalo? – Tohle je rok 2007. – 2007. 2007 to je ten, ten reálný život, kde si můžeš číst ty informace. Čteš si, že, že mají voznáčky od 15 let, každý musí nosit ten voznáček. Čteš si, vidíš třeba boty a když potom jdeš dál, tak třeba zjistíš, že jeden typ bot. Jo. Vlastně, když se pojáš na tu ženu, tak vlastně cítíš, že oni Oni chtějí být hezký. – a a, make Má make-up, má řasenku, má mikado. Ano. Jako snaží se. – Ano. A teď, jak to probíhalo. Já jsem ty lidi fotil. Někdy za jízdy ten vlak byl pomalej. To pro fotografa je skvělý, když jde pomalu. Vy to vyfotím. Občas někdy ten vlak stál na jednom místě. Zkus na další, zkusí na další fotku. tak. A vidíš takovou bizarní situaci. Dítě s, obli, s rozbitým obličejem. Ano, nevíš proč, ale ta situace je prostě cena. Takže tohle je třeba vyfocený za jízdy vlaku. Někdy ten vlak zastavil na nějaký zastávce stanice a ty lidi nevěřícně koukali, co se to děje, že já fotím. A než někdo něco udělal, tak ten vlak se zase rozjel dál a takhle já jsem 8 hodin fotil. Čím jsi fotil? Uh, jeden, uh, potom tady se zastav, uh, když tam jedeš, tak máš v těch podmínkách z ambasády, že nesmíš mít teleobjektiv objektiv delší než 150 mm. Objektiv 150 mm neexistuje. Takže ty si můžeš vzít buď jenom 100, anebo ten zákaz porušit a vzít si 7200. Vyrysknul jsem to, vzal jsem 7200. Já nemám rád teleobjektivy, já rád fotím lidi zblízka, já na rovinu rád chodím těm lidem, aby to bylo na ferovku. Ale tam jsem některé ty záběry fotil objektivem a díky tomu některé ty záběry vznikly, který by normálně nevznikly. Díky tomu ti můžu trošičku odpovědět, trochu povotevřít ty dveře na ten reálný život, na který ty se pořád táš. Je nemyslitelný, že by si mohl fotit prostě vojáky. Je to zase z vlaku, zase přitý přitom. Ale e, mě tam nejvíc fascinují ty lidi, e, ty e, ty výrazy. Pojď dál. Podívej se, vojáci, ještě kus, kus tý hlavně. Nikdy by si nemohl se k takové situaci dostat a nikdy by si to nemohl dovolit vyfotit. A pokud by to udělal. Já myslím, že by to dopadlo jako s tím, co sebral. On sebral pouze plagát. Já si dovolím fotit vojáky. Vojáky nemůžeš fotit skoro, skoro v žádný zemi. V Severní Koreji fotit vojáky. Tak možná na Moravě, jo, ty Moraváci, ano. No ty to bavili pět minut a pak se, pak se, pak se vrátili k ty Slivovici. Ty tam přijeli úplně na plech. Do toho Pyongyangu. Alkohol v Koreji. Je. Uh, mimochodem 2005, ta země byla tak divná a proto asi ani nějak nevoněla. A proto já jsem spíš cítil sevření strach. Neviděl jsem tam nejenom auta, ale já jsem tam neviděl žádný obchody. Nebo skoro žádný obchody. To bylo jenom, jenom v těch hotelích, kde jsou ty cizinci. Nebylo tam vlastně skoro nic, takže, já jsem, takže ono tam nemělo ani co by ti tam jakoby nějak smrdělo. To se potom těma rokama změnilo. Fotil jsi na iPhone taky? – Ne, ne. 2005 jsem fotil na film. Když jsem potom dělal tu knihu, tak nastal problém, kterým berme v pota, že ty první fotky jsou 20 let starý. Teď, aby to nějak jako fungovalo, takže se to různě skenovalo, tohle, aby to prostě s těma... Potom, potom už byl digitál. To, když jsme přijížděli do Pyongyangu, to, že to dítě má balónek, tak to, to, byl, to byl první za těch 8 hodin cesty první takový jakoby moment něco, něco hezkýho, že má balonek. První. Máme tady zapadající slunce, máme tam primitivní televizní antény. To znamená... Máme tam, máme tam náznak, jak vypadá jak? vesnice Jak? před Pyongyangem. Máme tam rudou vlajku, nějaké To budou pravděpodobně antény nějaký ano, no. Jak oni se dostávali v té době k informacím? V rozhovoru, který se sebou udělal, Dan Hrubý, popisuješ scénu, že jsi prohlížel severní, průvodce severní a jižní Koreou a že ti to jeden z těch průvodců do toho nakoukl. Ano. Když někdo cestuje, kupuje si průvodce, a to asi můžeme říct Lonely Planet, tam je severní jižní Korea, je tam dohromady většina Jižní Korea a pár stranek severní. A ten, když jsem ten průvodce, tak já jsem se tak jako prohlížel, tak vidím, jak ten průvodci, teda zase ten policajt, v tom mikrobusu pořád na mě kouká. A asi třetí den si dodal odvahu a zeptal se mi, co to je. A já mu říkám, to je průvodce pro Jižní Severní Koreu. To už se mu nelíbilo, protože oni mají pocit, že, že existuje jenom jedna Korea. A dodal si odvahu a řekl, tak je jako, jestli bych mu to mohl půjčit. A já jsem mu to podal. A on to otevřel na dvou straně, kde byl downtown set centrum nočního soulu s těma neonama a s tím, s tím high -tekem. On se na to podíval. Právě jste doposlouchali první část podcastu. Celý díl a další pořady najdete na info.cz.